Schrade SHF30 patří k těm levnějším outdoorům, nerezovým outdoorům. Taky je to taková light verze, poměrně lehkej nůž. Nápaditě tvarovaný. Zajímavý okolí ten nerez je levnější ve srovnání s 1095. Prostě tak běžně používaná ocel, že její cena je nižší než u uhlíkovky. Zvláštní uchop. Mně se sem nevejde ruka do té rukojeti, nebo svírá mě to hodně, ale když si malíček dám sem, což je asi tak myšlený, tak získám takový uchop s jištěním i na pohyb dopředu. Zvláštní, zajímavý. Dalo by se na to asi zvyknout. Celkem pěkný pouzdro. Pěkně tam sedí. Žádný klepání, rachtání. Jednoduchý očko na pásek. Ve správný vejšce. Docela dobře vypadat na tom pásku. Při té plochosti. A správný vejšce. Ty čuhající části rukojeti. Na to pásek.